Nemá šanci. Když už to prohořelo, já upnou. Ten si nevydal sako ani ze zadních sedaček. Normálně nic. Byl rád, že tam byl vůbec rád, že to vyběh. Ono je to pak odčoupne, až to jedno. Ty vole, tak zajď za tu chalupu, ne? Nebo tamhle, jak mají ty jezeráci. Co to napadne? A stojí toho, kdyby to jeblo?